Já vás všechny zdravím a vítejte u Astro Okénka. Dneska si povíme retrospektivně trošku, co nás v uplynulém období čekalo. Měli jsme tady energie novoluní ve Štíru. Bylo to zajímavé tím, že se uzavíraly energie po Eclipse Season. Eclipse Season trvala vlastně docela dost dlouho. Uzavíral se 2,5letý cyklus, během kterého se osa pohybovala na Bík a Štír a vlastně teďka se přesunula do Váhy a Beran. To znamená, že teďka pro všechny Berany a pro všechny Váhy začíná velmi transformativní období, které bude trvat 2,5 roku. A pro nás kolektivně to znamená, že se změní témata, že se to vlastně jakoby přesune do tématu, která řeší vlastně vztahy, nějakou harmonii, která řeší i nové vlastně počátky přeberané první znamení, anebo třeba agresivitu. Listopad je hodně pozitivní měsíc, nicméně novoluní ve Štíru 13. listopadu mohla být velká zkouška. A tak důvěřujte svoji intuici, a pokud se vám tam ukázalo nějaké téma, na kterém je potřeba zapracovat, tak to dejte na první místo. Věnujte se teďka tomu a opravdu se vám to vyplatí. Ony ty aspekty listopadový jsou docela zajímavý, pojďme se na to podívat. Tak máme tady 13. listopadu novoluní, to jsme úspěšně zvládli. Potom tady máme konjunkci Marse a Slunce 18. listopadu a další astrologické aspekty, které hodně přejou tomu, aby jsme se přesměrovali v našem životě. Což nám půjde podle mě docela dobře, protože vlastně tento týden vstupuje už Slunce do Střelce. To znamená, že závěr listopadu už budeme v té střelecké energii, která je o expandaci a sebepoznání. Štír a Neptun. Tady je hodně zajímavý moment v tom listopadu, kdy vaše sny jsou trošku jiný a je důležitý se tomu věnovat. Zvlášť pokud na sebe pracujete, vlastně jedete si seberozvoj a rádi se analyzujete jako já, tak planeta Neptun je teďka retrográdní a Slunce je v tom Štíru, který chce jít do té hloubky a do toho poznání, a do toho tajemná, do toho nevědění a do toho všechny ty zatmění, které se uzavíraly teďka tím novoluním. Je to období, který je hodně silný na to, abyste se dostali k nějakému poznání sebe sama právě skrz ty sny. Můžete mi klidně napsat do komentářů, co se vám zdá a já vám na to můžu vlastně zareagovat. Analýzu snů, já na to mám nějaký prostředky, pokud vás to zajímá, můžeme se o tom bavit jindy. A jak jsem říkala, tak pokud hledáte v těch snech nějaký skrytý významy a opravdu to chcete analyzovat, teďka následující rok, další ještě rok 2024 je na to nejlepší období, protože planeta Neptun tomu fandí. Je v rybách, což je její prostě domicil. V tomhle znamení těch ryb je ona opravdu velmi silná. A tato její cesta, kdy vlastně má i ten zpětný chod, a znamená, že nás vede i do nějaké retrospektivy. Opravdu, že nás vrací třeba k příčinám nějakých našich... dejme tomu, že vy máte nějakou otázku a terapeuticky si ji řešíte. A teďka skrz ty sny se můžete dobrat těm odpovědím. Ale tohle období, kdy je ten Neptun retrográdní, bude končit. Neptun bude retrográdní do 6. prosince 2023 a pak se dá do přímého chodu. Pořád se bude držet ve znamení ryb a celý příští rok bude až do července v přímém chodu. Budou vám chodit zase úplně jiný sny, budou víc třeba o přímé komunikaci, co se děje teďka. Nebudou tam tolik vhledy do té minulosti. Může samozřejmě jakoby vás to podpořit i v tom, že budete mít víc nějakých jako přímých propojení třeba s astrálním světem, nebo vám půjde líp lucidní snění, začnou vás tyhle témata víc zajímat, začne vám víc proudit napojení do vlastně vaší nevědomí psyché a chci jenom říct, že se to vždycky po půl roce zase vystřídá, takže potom přes léto opět bude až do zimy retrográdní ten Neptun. Takže zase si to zopakujeme. Bude to dost podobný jako celý rok 2023 a ve stejném znamení. Co se týče aktuálních retrográdních planet, tak planeta Chiron
která vlastně je v Beranu teďka aktuálně a byla i dost výrazná během toho zatmění, tak bude retrográdní až téměř do konce roku. A Chiron je vlastně zraněný léčitel. Je to, že vaše bolest a to, co vám nějakým způsobem ublížilo, v sobě má poklad toho, že když se z toho dostanete, tak můžete inspirovat a pomáhat ostatním lidem. Jo, takže vlastně ta zkušenost, která se vám stala, má v sobě minimálně to pozitivum, že když vy se z toho dostanete, to můžete posílit nejenom sebe, tím, že jste se z toho dostali, ale můžete být inspirací a můžete být oporou lidem, kteří jsou ve vaší situaci, jako jste byli vy předtím. Další planeta, která je retrográdní, je Uran. Uran v Býku už je retrográdní nějaký čas a tady v tomhle tom ohledu se nic nezmění, takže dejte si pozor na to, kde bydlíte, na to, jak nakládáte s financema a samozřejmě se to týká i válečných konfliktů, což nás určitě všechny mrzí, že se tyhle věci ve světě dějou, ale teďka to prostě bohužel všechno vypadá stejně. Potom planeta, která zase nás učí o různých lekcích, tak teďka se víc týká nějaké duchovní roviny, protože planeta se jmenuje Saturn a je ve znamení ryb, které jsou spirituálním učitelem. A ta planeta byla retrográdní do 4. listopadu. A teď už je v přímém chodu. Vždycky to trvá, vždycky po tom 4. listopadu ještě pár dní. Tam dlouho asi nechodil žádný nový proud energie, ale teďka naplno už prožíváme naše nové lekce, naši novou misi. A určitě vás potěší, že planeta Merkur je v přímém chodu, že teďka se daří podnikání, daří se komunikace, daří se nákupům, daří se vyjednávání technických záležitostí a daří se cestováním a plánování. Dejte si akorát pozor, protože Merkur bude opět retrográdní. Bude to v prosinci a jelikož víme, že v prosinci jsou Vánoce a většinou se objednávají dárky a tyhle věci na poslední chvíli, tak moje rada je letos, nepodceňte to. Nepodceňte nakupování dárku letos, protože od 13. prosince bude Merkur retrográdní, můžou tam být nějaké komplikace a buďte na to připravený, mějte to letos prostě všechno tak nějak promyšlený a zařízený včas. Co se týče vánočních dárků, můžete u mě samozřejmě koupit voucher někomu na sezení, anebo na výklad třeba karet, anebo na různý jiný prostě moje služby a nabídky. V plné síle je taky planeta Mars, která teďka vstupuje do znamení Střelce. Myslím si, že v tomhle období je velmi produktivní. Marsu se taky daří, vlastně byla ta konjunkce Marse a Slunce 18. listopadu. Je to opravdu síla, která nás vede k tomu začít nový projekt a jít do toho naplno. A prostě manifestujte si ten život, který chcete. Už je tady. Není to v budoucnu. Je to instantní stav, který prostě musíte přece vědět, že existuje paralelně s tím, kde jste teď a že stačí se energeticky převibrovat na úroveň toho, co si manifestujete a už to máte. To znamená, že vždycky jsou kolem vás nástroje k tomu, abyste dosáhli toho, co chcete. Každopádně, když to je něco obrovského, tak třeba musíte jít po menších krůčcích. Ale všechno je možné, všechno jde v této existenci.